Ahoj, vítám vás zase po měsíci u dalšího videa knižního banketu. Tentokrát to bude wrap-up za měsíc červenec. I když je to takový letní měsíc, kdyby se dalo říct, že budeme asi víc číst, tak pravdou je, že kvůli těm horkům mnozí z nás čtou spíš méně. Takže za ten uplynulý měsíc červenec jsem přečetla nějakých 7 knih, z toho 3 jsou komiksy, protože se minulé audioknihy docela setkaly s úspěchem jako samostatné video a protože i ty audioknihy jsou zajímavé, bude rozhodně o čem povídat, najdete je opět v samostatném videu. A teď už se podíváme na knížky, které jsem za červenec přečetla. Jako první tady mám Počátek od Dana Browna. O něm se zmíním jenom velmi stručně, protože má samostatné video, které už teď nějakou dobu najdete v mém kanálu. Za sebe říkám, že mě ta knížka hodně bavila, ale už ten příběh není tak famózní, tak dechberoucí, jako byly některé ty předchozí, protože prostě mistr jede podle stále stejného mustru. Takže jsem odhadla, kdo je pachatel, jak to všechno bylo a nemrazilo mě z toho, nepřekvapilo, hezky se to četlo a to je celé. Dále tady mám Záleskautky a to hned ve dvou provedeních. Tohleto nové jsem si přivezla ze světa knihy a abych se do něj mohla pustit, musela jsem si samozřejmě připomenout děj tady toho prvního dílu. Takže jsem hned na začátku července přelouskala v podstatě během jednoho dne jeden a následně druhý díl. První Záleskautky nám ukazují tábor takový, na jaký by možná mladé dámy rády jezdily. Já tedy určitě. A to včetně i nějakých nadpřirozených bytostí a zlobení vedoucích a podobných věcí, které na táboře nesmí chybět. Tyhle Záleskautky mě hrozně moc bavily, takže prostě druhé musely být. Nedá se jinak, je to srdeční záležitost. K pětici dam, které už známe z prvního dílu, se teď přidávají další jevy, jako třeba jejich vedoucí má větší roli, je tam další děvče z tábora, mluvící sochy dinosauři, zkrátka, co všechno byste chtěli na letním táboře mít, tady v těch Záleskautkách bude. A v podstatě už se strašně moc těším, až vyjde třetí díl, protože si přečtu první a přečtu si znovu i druhý, abych potom zápětí si mohla přečíst i ten třetí. Dále tady mám e-book Šepotání. Tuto knížku jsem četla už dřív, pro mě to tedy byl rereading a pokud najdete moji starší recenzi, nechám vám na ní dole odkaz, zjistíte, že už před tou dobou jsem říkala, že nechci číst další díly. Nicméně to se změnilo, chci si přečíst další díly, takže jsem si musela přečíst znovu i tento, abych si připomněla příběh Alisy. Jedná se o autorku A.G. Howard, která byla loni na Humbuku. Je to tedy retelling nebo jakási variace na Alenku v říši divů. Hlavní hrdinkou ale není samotná Alenka, je to dívka Alisa, která je snad vnučkou původní Alenky. Alisa se vydává do říše divů, aby tam napravila, co její babička napáchala. Zatím vám o této knižce nic víc neřeknu, ráda bych si přečetla tedy i ty zbývající díly a potom vám třeba natočím video o tom celém všem dohromady. Teď se musíte spokojit s tím, že mě čtení této knihy bavilo a to i podruhé. A i když je to vlastně čtivo spíš pro mladší čtenářky, je to taková letní oddechovka, která rychle ubíhá, takže pokud chcete něco nenáročného jen tak k vodě, zkuste Šepotání. A do podobného ranku patří i knížka Ladislava Karpiana Intr. Je zajímavá zejména tím, že je to jedno z mála děl, které vydalo nakladatelství Kubu a je od českého autora. Autor knihy trávil svá středoškolská léta na Intru v Plzni a sepsal o tom tuto poměrně útlou knížku. Nicméně ta kniha je zajímavá tím, že popisuje období, to zhruba čtyřleté té střední školy, z pohledu různých postav, takže my se dozvídáme o mladíkovi, který na začátku byl takový neskažený, jak to s ním potom dopadlo na konci. O děvčatech, která se rozhodla, že je vlastně Intr nebaví a že si půjdou hledat jiné bydlení někde v privátu. O tom, jak to na Intru chodí, spařeny počítačových her a tak dále. Tahle ta knížka mě bavila tím, že já sama jsem na Intru byla a mnoho z těch zkušeností mám velmi podobných. Zároveň ale uznávám, že je pro mladší ročníky. Prostě už pro mě nebyla tak moc zábavná, jak by mohla být. A věřím, že pokud buď to na tom Intru jste, nebo na něj míříte, nebo jste z něj právě odešli, tak vás tohle to bude maximálně bavit.
Pro nás starší už je to taková nostalgie, můžeme si připomenout svá studentská léta, ale v podstatě nic nového, nic zásadního nám nepřináší. Třetí komiks, který jsem v červenci přečetla, byl Joker. Není to úplná novinka a třeba v knihovně ji seženete poměrně bez problému. Hlavní postavou této knihy je samozřejmě Joker. Velmi důležitým je ale jakýsi Johnny Frost, který je vlastně vypravěčem. Jeho úkolem je přivést Jokera z Arkhamu. Joker se snaží obnovit svoje původní kontakty, ne vždycky to dopadá úplně podle představ zúčastněných. Přiznám se, že v tomhle univerzu nejsem úplně kovaná, nejsem skalním fanouškem, takže příběh mi nedodal žádný nový super náhled na věc. Co je na něm zajímavé, tak je způsob ilustrace. Jsou tam některé stránky, které jsou odlišné, ale většinový styl je takový hodně tvrdý, syrový, ty postavy vypadají strašně vrázčitě. Ono to má dodávat atmosféru, ale přiznám se, že se mi to úplně nelíbilo. Tady tou kresbou. Pokud jste fanoušky DC, tak už jste tento komiks samozřejmě dávno četli a já vám tady nemusím vůbec nic vysvětlovat. Chcete-li znát Jokera zase z nějakého dalšího pohledu, tak tady tento komiks. Na závěr měsíce tady máme tuto krásku. Je to Eri, druhý díl od Magonie. Ohledně Magonie už jsem tady taky jedno video měla, takže se můžete podívat do nepříliš dlouhé historie tohoto YouTube kanálu. Pokud jste ho viděli, tak víte, že Magonie se mi hrozně moc líbila. Ten svět, který tam autorka vykreslila, je prostě piráti v oblacích, zpívání s ptáky, plujeme s velrybami, prostě super. Hrozně mě bavila i ta hlavní hrdinka, Aza. Ona je taková ironická. Správně ironická. Nevadně ironická. Její keci mě prostě bavily. Potíž je v tom, že v éri už nic z toho není. Ty ironické keci jsou pryč komplet. Autorka tam přidává další spoustu věcí, takže se podíváme i pod zem. A jsou tam různé jako tajné technologie a další věci. A je toho na mě už prostě moc. Ta pohádkovost, novost toho příběhu v oblacích, ta se prostě ztrácí a i když ten samotný příběh není špatný, tak to prostředí se mění a to prostředí, které se změnilo, mně se líbilo víc to původní. V obou knihách je druhým vypravěčem Jason, Azin kamarád, a zatímco v Magoni má v podstatě jenom takový druhý pohled, ale hlavní vypravěčkou je stále Aza. V Eri už přebírá vlastně polovinu toho vypravěčského břemene. Už to prostě nebylo ono. Pro mě je ale hlavním důvodem jakási přeplácanost, která se do toho příběhu vloudila. Autorka v závěru knihy děkuje za pomoc Chainu Mievilovi. Pokud znáte tohoto autora, on píše zejména New Weird. Asi budete víc připraveni na to, co tam čeká. Já jsem tyto změny nečekala a pro mě nebyly k dobrému. Každopádně děkuji za recenzní výtisk Albatros Media, prostě jsem si ten příběh chtěla dočíst, takže jsem si ho dočetla. První díl zůstane mezi mými oblíbenými knihami. Druhý se do něj ovšem neprobojoval. A to je pro tuto chvíli všechno. V srpnu jsem si nedávala tak velké čtecí cíle, jako v červenci, rozhodně už teď vím, že jsem trochu ve skluzu. Mám rozečtené Renegáty už dlouho, už od července, nestihla jsem je dočíst a stále je nezvládám dočíst. Renegátům bych potom ráda vyrobila i samostatné video. Dále mám rozečtenou knížku Fox od Nadine Brandes. Já bohužel čtu v angličtině dost pomalu, takže předpokládám, že mi to ještě nějakou chvíli bude trvat, ale ráda bych to během srpna dočetla. Co je ale mým velkým soukromým úkolem, je tato kniha. Omnibus 3 příběhů Kitty Reichs o Temperance Brennanové, kterou možná znáte z televizního seriálu. Nicméně tahle Temperance knižní je úplně jiná než ta Temperance z telky. A protože je poslední srpnový den tradičně vyhlašován dnem nepřečtených knih, potřebuju se touto knihou už konečně prokousat. Mám ji rozečtenou už 4 roky. Před 4 lety jsem četla první příběh, předloni jsem četla druhý příběh, takže bych letos ráda konečně dorazila ten třetí a tím tedy i celou knihu. To je pro tuto chvíli už opravdu všechno a budu se těšit buď to zase za měsíc u dalšího wrap-upu, nebo už za chvilku u audioknižního videa, a nebo případně u nějakého jiného, například u těch Renegátů, pokud se mi je náhodou podaří včas dočíst.
Mějte se krásně, užívejte léta a zase ahoj.